Za první pololetí roku 2016 odbavilo letiště Václava Havla Praha celkem 5 588 971 cestujících, zatímco za stejné období roku 2015 to bylo téměř o 355 tisíc méně. Mezi země s největším nárůstem počtu cestujících z nebo do Prahy patří Velká Británie, Nizozemí, Španělsko, Francie a Izrael. Top destinacemi z hlediska nárůstu počtu cestujících jsou londýnská letiště Gatwick, Stansted, Heathrow, Amsterdam, Tel Aviv, Helsinki a Dubaj. Další pololetí ukáže, jak velký bude nárůst meziroční. Všem cestujícím děkujeme. Cestujete s dětmi? Máme pro vás několik tipů, které vás rozhodně potěší. Kristýno, když cestuji na letiště Praha s dětmi, jaké možnosti mám, abych si jak sobě, tak jim tu cestu zpříjemnil? Letiště Praha nabízí řadu služeb pro rodiče s dětmi. První z nich je, když třeba čekáte při odbavení, tak můžete využít velkoformátové hry, jako jsou šachy, Člověče, nezlobce nebo Skákacího panáka. Potom, když se odbavíte, tak můžete navštívit neveřejné části, například místnosti pro rodiče s dětmi, anebo hrací koutky, které jsou jak na terminálu 1, tak na terminálu 2. Pokud se stále pořád nacházíte ve veřejné části, tak můžete být třeba už jenom jako návštěvník, tak můžete navštívit vyhlídkové terasy, které jsou pro děti zřízeny, nebo i pro rodiče a jiné návštěvníky. A dále můžete v restauraci Praha si objednat dětské menu. Přeci jenom může přijít chvíle, kdy si musíme odskočit. Jste i na to nějak připravení na malé děti? Ano, jsme na ně připraveni, jsou zřízeny speciální dětské toalety na všech vlastně toaletách po letišti, jak na pánských, tak i dámských. Velmi často se stane, že cestuji s kočárkem, který nechávám odbavit. Máte i řešení pro takovou situaci? Rodiče mohou využít pro své děti kočárky typu golf, které jsou za pasovou kontrolou nebo v neveřejné části letiště a tuto službu vlastně můžou využít zdarma. Kde všude můžou cestující najít dětské koutky? A dětské koutky nalezneme v neveřejné části letiště Praha a také v jednotlivých gatech. Jaké vybavení mají místnosti pro rodiče s dětmi? Místnosti pro rodiče s dětmi jsou vybaveny interaktivními hrami, postýlkami a nebo mikrovlnnou troubou. Rodiče také můžou své děti přebalit v těchto místnostech, protože zde speciální kout přebalovací. Úplně nakonec můžeme ještě zopakovat, jaké možnosti mají rodiče, kteří cestují s dětmi? Tak letiště nabízí velkoformátové hry, místnosti pro rodiče s dětmi, malé koutky, potom dále to jsou kočárky, dětské menu v restauraci Praha a nakonec dětské milé pisoáry. Už jen pár týdnů zbývá dokonce speciální výstavy o akrobatickém létání na kluzácích, kterou můžete vidět v prostorách terminálu 2 v odletové hale. Krom velkoplošných fotografií, zachycujících ty nejhezčí momenty ze vzduchu i ze země, na vás čeká také jeden z akrobatických letounů. Máme tady letoun L13AC, což je zkrácená verze klasického blaníku, který slouží pro výcvik základní akrobacie na kluzácích. A věřte, že kousek to je exkluzivní, jelikož těchto letadel bylo vyrobeno jen několik kusů. Celá expozice je věnována profesionálním akrobatickým pilotům, jejich úspěchům a krásám, které ve vzduchu předvádějí nebo naopak z ptačího pohledu vidí. Výstava by tedy měla být do konce srpna a účastníci můžou teda prohlídnout ten kluzák, který je tady vystaven, a nějaké fotografie z našeho provozu nebo z našich cvičných letů a obrazy, které byly namalovaný podle těchto fotografií. Nakonec odpovíme i na vaši otázku. Cítí akrobaté během letu strach či nikoliv? A si přiznám, že jsem asi v lítání strach nikdy nezažil. Vždycky jenom ten respekt, jakoby, že to má být správně, ale přijďte se tichým létáním na letiště Václava Havla Praha pokochat i vy. Letecká společnost Korean Air na začátku července představila zcela poprvé leteckým nadšencům a cestujícím v Praze nejnovější a modernizovaný typ letadla Boeing 747 Jumbo Jet s označením 8i, který je po celé léto nasazen na lince z Prahy do Soulu.
Jaké bylo první přistání s novou 747 ve své rodné zemi? Přistávalo se velice pěkně, protože v Koreji začalo monzunové počasí, nad Ruskem bylo hodně bouřek, no a v Čechách vymeteno, modrá obloha, krásné kumuly, takže bylo to příjemné. První přílet tohoto letadla do Prahy musel být patřičně oslaven a součástí každé takové akce je i možnost nahlédnutí na palubu. 8Ičko nabízí tři cestovní třídy, od té nejvyšší first class přes business class až po ekonomickou třídu. Nutno podotknout, že ani v jedné z nich rozhodně není nouze o prostor. Právě označení 8i přináší 747 mnoho novinek, a to nejen v jejím názvu. Je tam spousta změn, počínaje křídlem, křídlo je větší, jiná mechanizace. Jsou tam úplně nové motory, General Electric, Neo, které se používají Boeingu 787. Letadlo je větší, trub je delší, asi o 6 metrů. Vzletová hmotnost je větší, takže vezme víc paliva, vezme víc cestujících. Novou 747 8i si můžete prohlédnout v pondělí, ve středu, v pátek a v sobotu, kdy v 16.50 přilétá ze Soulu a v zápětí stejným směrem také v 18 hodin a 30 minut odlétá.